Tak, měli jsme 4 příspěvky. Začali jsme temně trošku, to kolegové uvedli. Počty sebevražd, obecně se mluví o tom, že duševní zdraví se nám trošku výrazně zhoršuje. Myslím si, že zažíváme v posledních letech velké otřesy jako společnost, kterých jsme nezažívali, covidem, válkou a tak. Mluví se o velkých číslech alarmujících i u vás, vlastně lidí, mladých lidí. Ale co vás napadá k tomu, co je štěstí, nepleťme si štěstí v radost, tak kolega nám to otevře. Tak já to nějak nastartuju, já jsem Michal Lipčák ze Křivoklátu, říkejte mi prosím Lipy. A asi se zeptám, jaký je váš oblíbený filozofický směr? Děkuju. To bylo do pléna, takhle. Tak já zodpovím první otázku od kolegy z Křivoklátu. Můj oblíbený filozofický směr je existencialismus nebo absurdismus, protože štěstí jako takové vnímá trochu jinak, než je možná tradiční, takže tak. Doufám, že ještě někdo taky přispěje svým názorem, jaký je váš oblíbený filozofický směr. Já vás jenom požádám, abyste se vždycky na úvod představili, případně nám řekli, z jaké školy jste. Děkuju. Ahoj, já se jmenuji Matej, jsem z gymnázia Františka Křižíka. Můj oblíbený filozofický směr je taky existencialismus a absurdismus. A můj oblíbený politický filozofický směr je sociální demokracie a revizionistický socialismus. Já jsem Viktoria Petřinová ze Střední průmyslové školy stavební a obchodní akademie Kladno a já nechci na otázku zodpovědět, já jenom chci všem připomenout, že na vás záleží a vaše emoce i vaše pocity jsou velmi důležité, takže vlastně doufám, že pokud vám je špatně, takže to někomu řeknete a že si tady vlastně uvědomíte, že na vás fakt záleží, lidi vás mají rádi a to je všechno, děkuju. Hodně štěstí. Tak to pozbuzení. Nebylo úplně v duchu existencialismu teda, ale dobře. Tak. Já bych se taky postavila asi za ten existencialismus. Ano, děkuji. Ale myslím si, že se to s věkem i mění a teď třeba přes všechny ty filozofické směry a tak je mi nejbližší to, že žiju a pomáhám tam, kde jsem, tady a teď a strašně se mi líbilo. Já jsem si tady z těch příspěvků udělala poznámky. My jsme vám připravili svět, ve kterém teď žijete a je to taky trochu naše vina, to, jak žijete rychle a co všechno na vás působí, jestli je to dobře, špatně, nevím, ale když o tom budeme mluvit, mě třeba teď naplňuje naději to, že si uvědomujete, že máte odpočívat, že třeba vy jste generace, která přichází z toho všeho uspěchaného a třeba když chcete nastoupit do zaměstnání, tak chcete mít jeden den volno. Nebo chcete mít čas na své koníčky. Ale vemte si, jaký příklad dáváme my jako učitelé, rodiče, naše generace, vám pořád jsme se za něčím honili nebo honíme, potřebujeme mít to a to, dosáhnout toho a toho. Ale svět stojí na vás a já doufám, že i nám ukážete, jak se s tím dá pracovat a určitě ne bojovat. A děkuji, že jsem to tady zaslechla. Za to mít hodně peněz teda. Tak se nám tedy rozšiřuje. No tady máme být sami sebou a nedívat se a můžeme chybovat. Bych to, Jano, proložil nějakým, my jsme to měli generačně vyvážený. Na
Ne, tak ne. Tak Jana Havlíková. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat studentů z gymnázia Dobříš. Viděla jsem v prezentaci nějaký výzkum, tak jsem se chtěla zeptat, kdo je autorem toho výzkumu, jestli jste to dělali třeba sami, nebo někde jste to vzali, převzali. Jaký byl počet respondentů toho výzkumu? A vlastně, jestli byste nám neřekli, co vlastně bylo cílem toho výzkumu a nějaké zajímavé věci, ke kterým ten výzkum došel. Děkuju. Kde je máme? Nevidím vás, kde jste? Tak dobrý den, já jsem Jan Havlíček z gymnázia Karla Čapka v Dobříši. Náš dotazník jsme vlastně dělali my sami, akorát potom jsme ho dávali na schválení naší paní profesorce, která na tom nedělala žádné jako úpravy, jenom nám řekla, na co si můžeme dát pozor. Celkem nám na dotazník odpovědělo 125 respondentů z našeho gymnázia. A vlastně chtěli jsme zjistit od našich vlastně spolustudentů, jak vlastně o sebe pečují, třeba kolik hodin spí, kolik hodin tráví na telefonu, kolik mají vlastně screen time. Vyšly nám docela i jako zajímavé výsledky, že třeba dost lidí o sebe opravdu se snaží jako pečovat. Někteří ovšem taky dávali, že spí třeba jenom 4 hodiny a že vlastně nestíhají a dostávají se hodně do stresu. Ale dost mě překvapilo, že spoustu lidí hledá takovou tu oázu klidu třeba tím, že se našli nějaké hobby nebo vlastně sledují filmy, čtou knihy a dokážou takhle o sebe pečovat. Tak. Tam. Já si stoupnout, že tady nepletu. Tak pěkné dopoledne. Já se určitě zase, když mluvím před někým, tak se vždycky do té svojí řeči zamotám. A vím, že se mi to teď stane taky, protože jak jste přednášeli nebo povídali, tak jednak bylo zajímavé, jak každá skupinka to vlastně pojala trošku jinak. Někdo tam měl nějaký výzkum, někdo mluvil spíš třeba o svých pocitech. Co jenom třeba chci vypíchnout, co je takový spíš pro vás k zamyšlení, tak vidím tam, i to slyším v médiích, finanční gramotnost, že vlastně trošku je, vidím tam spojitost to, že v dnešní době buď mladí nebo i dospělí, tak chceme všechno hned, což potom zavání k tomu, že chci hned mít, nevím, nový dům, nově vybavený byt a nedojde mi, že když teď hned utratím všechny svoje peníze, tak pak nebudu mít na to splácet tu půjčku, kterou jsem si kvůli tomu vzala a jdu nejdřív za tím svým pocitem uspokojit si tu svoji potřebu, že něco chci teď hned. Pak jsem narazila na slovo nebo spojit to správně se rozhodnout, co je to vlastně to správně. Já myslím, že vlastně nemusí nic být správně, to potom navazuje i na to další téma demokracie, že podle někoho něco je správně, podle někoho druhého to může být zase něco jiného, tak jenom si třeba uvědomit, že já si něco myslím a podle mě je to správně. Podle někoho to nemusí být, ale to je přece jedno. Já vím, že potom ve škole to je zase trošku jiná rovina, ale v té rovině toho názoru to takhle vidím já. A teď už se do toho zamotávám. Ještě něco jsem chtěla říct i o sociální sítě. Je to asi věc, kterou nemůžeme jen tak utnout. Názor, že prostě nebudeme používat AI, sociální sítě, abychom pak byli šťastní, to asi tak nebude fungovat. Možná jenom je potřeba si uvědomit u toho Instagramu, jestli někdo víte, jak vlastně Instagram vznikl. Já teda jsem žila v době, kdy na střední škole jsem měla prezentaci, tak jsem si přinesla disketu, kterou jsem vložila do počítače a pak jsem podle toho, co jsem na té disketě měla uloženýho, jsem povídala.
vlastně Facebook, když si vzpomínám, když jsem si zakládala svůj účet, tak na Facebook jsem dávala příspěvek, tady Kristýna Chrtková si zrovna pouští tu a tu hudbu a přitom si tancuje. Dneska už Facebook funguje úplně jinak. A vzpomene si někdo, jak vlastně byl první účel Instagramu? No tak vlastně ten první účel Instagramu byl v tom, že vy jste tam sdíleli svoje fotografie, který jste vylepšili nějakým filtrem, takže jste vlastně tu fotku nějak uměle vylepšili a to jenom vlastně pokračuje do dnešní doby, kdy tam všichni uživatelé si sdílí něco, nějakou tu realitu, kterou si vlastně uměle vylepší, což asi si nějak uvědomujete, ale možná ne úplně a pak nás to nějak pohltí. Tak snad jsem mluvila trošku, aspoň trochu srozumitelně. Tak, díky. Vlastně nějaký idealizaci a taky vlastně díky tomu to zmínili kolegyně, jako sebepřijetí, tak vlastně sociální sítě nám vlastně umožňují nebo nás vedou k tomu, že se neustále porovnáváme. Někým je hezčí, chytřejší, šikovnější, výkonnější. To je věc, která může působit na to, jestli jsme šťastní, nejsme šťastní. Taky je důležité mluvit o tom, že jedna věc je o sebe pečovat a druhá věc, to neradi slyšíme, je taky odolávat nějakým nástrahám, překážkám, oddalovat uspokojení. Ten současný svět nás ne ve všem v tomu vede, že nemusíme oddalovat uspokojení. Tak, já jsem Karolina Prantlová ze Střední odborné školy obchodu, užitého umění a designu. A chci se zeptat, jestli mi někdo dokáže odpovědět, jak zkusit najít sám sebe. Zdravím, já jsem Richard Nový, taky z Nerudovky a teda nechci odpovídat na tuhle otázku, přenechám dál, ale chci se ještě vrátit k té filozofii života. Já vlastně upřímně nevím moc, co to je, ale mám takový svoje životní moto, který už bylo vidět i v prezentaci, prostě hlavní se z toho neposrat. Je důležitý si prostě uvědomit, že cokoliv se nám v životě stane, svět se nezboří, svět se nezastaví, vlastně není tak důležitý mít tak vysoký cíle. Samozřejmě je dobrý nějaký cíle mít, ale když se něco nepovede, mám větší břicho, nedal jsem gol na fotbalu, něco takového, klidně i test jsem pokazil, vlastně se nic neděje a to je důležitý si uvědomit. Děkuju. Tak jako najít sám sebe, chtěl bych na to odpovědět, já jsem Lipi zase z Křivoklátu. A upřímně hodně dobrá otázka, protože s touhle otázkou docela poslední dobu bojuju. Nějaký prostě složitý období, je to asi trochu jednoduchý, ale pro mě složitý. No a já jsem asi moc rozbitý člověk na to, abych dal svoji odpověď, ale mám kamaráda, který si taky tímhle procházel. A upřímně nejlepší pro něj bylo vlastně zkusit se zajímat o nějakou základ nějaký mytologie, zkusit si projet nějaký techniky. Třeba v Indii mají různé techniky, jak se vyrovnávat vlastně se svýma emocema, protože emoce negativní se vlastně v nás hromadějí, že jo? A pak se někde vyloupnou a buď to bude, že někoho seřvem nebo rozbijem zeď, třeba v mém případě občas. A takhle vlastně můžeme se s tím srovnat a pro něj nejvíc pomohlo si reálně sednout a koukat na bílou prázdnou zeď a reálně se nad sebou jako zamyslet, jestli doopravdy to, co dělá, ho baví, to, co vlastně ty lidi kolem něj, co vlastně pro něj dělají, jestli to ho baví. Takže asi tak za mě. Tak jsme u hledání sebe. Nevím. Já jsem Nelly z Mikulášského gymnázia a jenom bych ráda řekla, že nevím, jestli úplně jde najít sami sebe, protože se jako hledáme vlastně celý život a nevím, jestli někdy úplně dospějeme do toho, že o sobě budeme vědět úplně všechno a možná
dělat všechno podle svého nejlepšího vědomí, svědomí, tak aby jsme nikomu neubližovali podle nás. Prostě dělat to podle sebe. A prostě hledáme se celý život, takže asi nejde úplně jako říct, teď jsem se našla a vím o sobě vše. Tak, asi tak. Tak, díky. Jo, já jsem Anna Bártová, působím jako sociální pracovnice v Ledovci, lektoru na středních školách, pak o tom ještě budu možná mluvit víc. Ale vždycky na začátku každého workshopu říkám, že jsem se narodila v Českých Budějovicích a teď jsem v Plzni, a že střední školu mám obchodní akademii, první magisterský titul mám ze sociologie a ten druhý ze sociální práce. A říkám to přesně jako odpověď na to, jako jak jako najít sám sebe. Tak je to nějaký jako proces, který nikdy není ukončený. A hlavně já se na těch středních školách, protože hodně často lektorujeme jako ve čtvrťácích, ve třetiácích, je tam veliký strach z toho, že teď si musím vybrat střední školu a je to nějaký jako, teda teď si musím najít jako střední školu, pak si musím najít jako vejšku a pak musím se najít jako práci a je to nějaký jako rozjetý vlak, ze kterého nejde vystoupit. A jenom bych vám jako chtěla dát jako naději v to, že vždycky z toho jde vystoupit, vždycky mám nějakou jako naději a že je jenom jako strašně důležitý si v tom jako rozjetým vlaku a v těch jako možnostech najít jako to, co chci já. Protože možná moje rodiče mi říkají, že musím prostě jít na medicínu a musím jít na ekonomku a musím prostě mít výborné výsledky a že když to jako neudělám, tak prostě nikdy nebudu mít peníze a dobrou práci a nikdy nebudu jako šťastná. Ale možná je strašně důležitý se prostě jako sednout a zastavit a prostě zjistit si v tom, jako v čem, jako co chci já a vždycky tam je prostě prostor. Jasně, tak možná nastoupím na nějakou jako střední, kde se mi nebude líbit, tak přeruším a nastoupím na další. A nebo nastoupím na tu výšku, kde mi možná nebude úplně dobře, tak ji přeruším a zkusím to dál, a nebo si dám nějaký gap year. Tak jenom bych vám v tom jako chtěla dát naději, že vždycky je tam ten čas se jako zastavit a zkusit to znova a není to špatně. Tak já jsem zase Viktorie z Kladna a sebepojetí nebo vlastní reálné já, tak to je podle mě, to najdeme tím, že děláme, co máme rádi, nebo zjišťujeme nové věci, které jsme předtím nevěděli. V podstatě souhlasím s kolegou, který mluvil tady člověk předtím, dva lidi předtím. A myslím si, že člověk není jenom jeden, myslím si, že člověk se pomalu mění, může být víc lidí přes svůj celý život, ale každopádně, pokud chceme být vlastně my, tak musíme dělat, co máme rádi, no, nemusíme, ale můžeme dělat, co máme rádi, můžeme objevovat nové věci, můžeme se dostávat do kolektivů, můžeme potkávat nové kamarády a tak dále. To je můj názor. Děkuju. Tak. Otevřeli jsme těžké téma. Carl Gustav Jung říkal, že každý rok v životě se dozvíme o sobě minimálně jednu novou věc. Takže bych neměl přehnané očekávání na začátku vašeho hledání. Čím jsme starší, tak tím to možná nejsou úplně hezký věci. Já jsem Šárka, učitelka z Kladna, ale narodila jsem se ve Stříbře, je mi tady v Plzni strašně hezky, protože jsem tady strávila mládí, tak děkuji za tu možnost tady být. Ale mě velmi pomáhá, třeba to vezmete jako radu, nebo to zkusíte přesně, dají se i naučit techniky, nebo prostě někdo vám to může ukázat. Já mám misky vah, dávám si plusy, mínusy a opravdu si to úplně jako píšu na papír, že si ho přeložím a co mi to dává, bere. A tohle jsem posledních pár let dělala každý červen, protože při práci s lidmi a s mladými lidmi a s tím vším, co přichází, jsem nevěděla, jestli už mi to víc bere nebo víc dává. A to mi pomáhá najít ten můj směr a být taková, jaká chci být. A musím říct, že jsem se naučila. Já jsem si prostě sama řekla, že jsem vlastně šťastná učitelka Šárka a není to tak, že mi to spadlo z nebe.
ale že na to musím pracovat a něco pro to dělám. A mám tady totiž poznámku, pro mě cesta je cíl. A třeba teď vy jste ve stádiu, kdy cestujete k maturitě, ale ve chvíli, kdy jenom úspěšné složení maturity je to, proč jste na střední škole, je strašně málo. Pokud v tom nenajdete v té cestě něco víc, tak asi to není dobře, takže vám přeju, abyste se ty 4 roky hledali, nacházeli a měli ty cíle postupné, jak kroky, když lezete po žebříku. Tak ahoj, já jsem Emma z Mikulášského gymnázia a ještě abych se vyjádřila k otázce, jak najít sám sebe. Já si vlastně tak trochu myslím, že od narození není člověk stejný a že tím, kým je, ho formuluje jeho okolí a jeho kamarádi a že klíčem k tomu, aby člověk mohl být nejupřímnější verzí toho, čeho a koho chce být, je zůstat otevřený a všímat si chování svého okolí, tvořit si na to svůj názor a přejímat věci a těšit ze všeho vlastně to nejvíc, co může sám pro sebe. Takže to je všechno. Tak ano, nějak se utváříme v interakci se svým okolím, že jo? Máme nějaké vlohy, nějaké nastavení, nějaké dispozice a nějak se ty rodiče nás utvářejí, to okolí. Takže já jsem Anna Zoubková z gymnázia Františka Křižíka a ráda bych se zeptala na takovou poněkud osobnější otázku, možná pro některé hodně nepříjemnou. Zda jsou tu lidi, co vlastně přežili svoji sebevraždu a případně co je odradilo od toho tenhle čin udělat a vlastně co je motivovalo k tomu, dál prostě jít tu etapu života a ještě to nevzdávat. Já bych neřekl, Jan Havlíček z gymnázia v Dobříši. Já bych neřekl úplně sebevraždu, ale bylo to pro mě hodně těžký období a to bylo období vlastně po přijímačkách, kdy jsem měl problém s tím, že jsem vlastně se nedostal jakoby na školu a bylo to jakoby hodně krušný období, ale hodně mě z toho dokázali dostat kamarádi, rodina a moje okolí. A vlastně jako zamezili i tomu, abych jakoby se dostal do nějaké fakt jako hrozné deprese, i když jsem se v to období fakt necítil jako dobře psychicky, ale oni mě z toho vlastně vytáhli. Ať už tím, že jsme se začali víc scházet, ať už jsme začali víc chodit ven, nebo prostě jenom pokecali někde na zastávce autobusu. Jsem se ještě vzpomněl na tu první prezentaci, vy jste říkali, že malá dostupnost pomoci, tak tady budeme mít nějakou mapu pomoci taky zmiňovat a jenom potřebuji upřesnit, že léky může psát jenom lékař, psycholog, psychoterapeut nemůže psát léky a já jsem terapeut, nejsem úplně zastánce léku, ale nemyslím si, že taky vždycky musí být, jako, že to vlastně někdy je důležitá pomoc vlastně se někam dostat dál. A obecně se ukazuje, že z těch výzkumů, že vlastně ty mladší generace, vy i ty generace po vás, už daleko snáš si říkáte o pomoc nějakou podpůrnou psychologickou, než třeba generace moje, která to má hodně spojený ještě s tím, jít k terapeutovi znamená, jsem blázen. Prosím.
Tak ahoj, já jsem zase Emma Laňová z Mikulášského gymnázia a abych se ještě vyjádřila k předchozí otázce, za mě je strašně důležitý mít sám sebe, protože když nemám sama sebe, nemám nic a nemám nikoho a dokud se můžu spolehnout na svoji hlavu a na to, co já můžu sama pro sebe udělat, tak vlastně nemůžu ztratit to nejdůležitější. A nikdo s vámi v životě nikdy nestráví tolik času, co vy sami se sebou a pokud tady to vám jako dělá problém, tak vám časem začne dělat i problém trávit čas ostatními. Aspoň tak to já vnímám a takhle to cítím sama za sebe. Tady zase Lipy, omlouvám se, zase mám něco co říct. No a já si myslím, že to vlastně mít sebe, tak může být u různých lidí problém, protože některý lidi mi přijdou a já si přijdu, že jsem takový jako dva lidi dohromady, který se nedají prostě propojit tak jako jednoduše, je to takový hodně jako osobní vlastně propojit tyhle dvě věci a ukázat je někomu a zrovna ty kamarádi jsou takový jako místo, kde nemusím nad tím přemýšlet, nemusím vlastně vymýšlet různé metody, jak si pomoct, nebo že něco dělám špatně, nebo nad něčím prostě přemýšlet do takových detailů. Je to vlastně dle mýho jako místo uklidnění pro dost těch lidí, kteří mají takový problém. Tak tam kolegyně ještě má. Ahoj, já jsem zase Emma, já se omlouvám, já jsem se asi jako špatně vyjádřila, nebo jsem to minimálně nedořekla. Samozřejmě je strašně důležitý mít kamarády a okolí, kterýmu člověk zůstane otevřený po celý život, protože samozřejmě je to forma odlehčení, je to forma různých, jako jak člověk může přijít na jiné myšlenky a tak, ale myslím si, že ve finále, když se člověk vrací domů, tak se vždycky vrací sám do sebe a proto je důležitý mít sám v sobě ten svůj vnitřní mír a umět se sám na sebe spolehnout. Já vás asi oba dva propojím, jo? Protože na tom je, že myslím si, že k tomu sebehledání, jako, nebo jo, nalezení sebe, nebo jak to můžeme říct, nějakému našemu zrání, tak jeden z takových jako důležitých úkolů je najít vlastně ten poměr mezi tím, co, nebo takhle to řeknu, já mám nějaké potřeby a okolí po mně něco chce. A každý z nás hledá ten optimální poměr mezi tím, kolik toho dáváme ze sebe a kolik se přizpůsobujeme. Ty říkáte být sám sebou, to je sice hezký, ale čím víc jsme sami sebou, tím víc taky to naše okolí říká, že se mu to úplně nelíbí. A znamená to taky nějakou odolnost. Jo? Takže vlastně hledáme nějaký poměr mezi tím, Jung, já teďka vypadá jak Jungián, jo, ale to prostě jsou jako pár věcí, co si pamatuju. Ale to, on mluvil o personě, jo, že to je jeden z těch vývojových kroků, který je vlastně najít tu vlastní personu, která je vlastně v tom poměru mezi být sám sebou, protože být úplně sám sebou, to vlastně jako úplně nejde. To, ať se nám líbí, jako nelíbí, tak pokud se chceme socializovat a žít trošičku jako ve společnosti, tak nikdy nemůžeme být stoprocentně sami sebou. Jo, to. A ještě teda, když už teda jsem měl slovo, jsem si vzal slovo, tak ten Bukovský je super, on to měl dobře zařízený, že jo, on ho celý život živila maminka, takže jako to je úplně super být sám sebou potom. Ale ta věta je hezká, jo, a já bych ji parafrázoval tím, když třeba tady jste mluvili o nějakých technikách a meditacích nebo tak, tak to, co je vlastně hodně důležitý, a svýho času jsem o tom diskutoval s jedním učitelem Vipassany, což je jako starý meditační cvičení, že je důležitý naučit se to, že naše stavy, jo, naše emoce jsou dočasný, že nám je teďka hodně špatně, je dočasný, to, že nám je hodně dobře, je taky dočasný. To je to hlavně se z toho nepo. Jo, protože kolega o tom mluvil nějak jinak, jo, že prostě se nepovede, jsme z toho jako, jo, ale ono ten život jde dál, to slunce vyjde druhý den zase venku znova.
A to mi přijde jako důležitý vlastně hledat tu víru v tom, že když nám je hodně špatně, tak jako držet pořád tu víru, že to skončí, že to prostě je časově omezený, že to už takhle nebude na pořád.